Zdar, já jsem Vít Samek, jsem záchranář, jezdil jsem 13 let s pražskou záchrankou, už nejezdím. 13 let na pražský záchrance znamená asi 15 000 výjezdů, což už je slušný okresní město, viděl jsem toho opravdu docela dost. Začal jsem psát blog na Facebooku, možná jste ho četli, blog o první pomoci. Na blogu jsem se vám snažil vysvětlit, jak a proč nepanikařit u první pomoci jak poslední jantar. První pomoc ale není jediný téma, u kterého panikaříte, a tady už jde přímo o vás. Co uděláte, když se vás lékař pozve na preventivní anebo diagnostické vyšetření? Jste holota nesvéprávná a část vás tam nejde. Máte strach a vlastně ani nevíte z čeho. Kamarádi říkali, na internetech psali a vy to čtete a posloucháte a pak tam nejdete. A to přináší neblahý následky. Já se vás v mým pořadu pokusím zbavit všech vašich strachů. Ať už se týkají nemocnic nebo těch samotných vyšetření. A jako první jsem vybral jednoho z největších strašáků, je to gastroskopie. Shodou okolností stojíme před internou, tak se tam můžete jít se mnou podívat. Ukážu vám celou gastroskopii na vlastní otvor. Zdar Miloši. Čau Vítku. Těšíš se jako já? Moc se těším. Tak 6 hodin jsem nekouřil, nepil. Vzornej pacient. Moc se na to těším. Tady to bude? Tady máš to, že? Tak prosím. Takže na tomhle krásném lůžku. Tady se do tebe koukneme. Ti to ty lidi prožívají tady tu gastroskopy, jako jdou do kolen, už tady kolabujou, zvracejí, co se to vlastně děje? Spíš jsou takový jako nemluvný, spíš je tam opravdu je velký stres u nich, jako, že prostě se bojejí. Bolí to? Myslím si, že ne, nějak jako spíš nepříjemný, prostě dávivý reflex. No. Ty jsi byl někdy na gastroskopy? Nikdy. Lidi se ptají, že jaký to je, a tak jim říkám, že nevím, protože jsem to sám nikdy neměl. Zvracení není jako komplikace u gastroskopie, nebo jak je to se zvracením? Zvracet není co? Jo. Ten žaludek musí být prázdný. Takže tím pádem vlastně ty lidi se bojí, že tady pozvracejí celou místnost. Jo. Ale ve chvíli, kdy je prázdný žaludek, tak není co zvracet. Při tom vyšetření my do toho musíme nafouknout trošku vzduchu, protože ten žaludek je splácnutý a prostě ve chvíli, kdy potřebujeme rozfouknout, tak aby jsme něco viděli, tak se snažit nevyřídat ten vzduch. To zkrátí to vyšetření, nám ho ulehčí. Nic nepolikat, opravdu si v uvozovkách stintat na rameno, tebe do fousu. Jazyk nechat úplně volně a snažit se co nejvíc uvolnit. To vyšetření cirka 5 minut trvá. Záleží, jestli se tam berou nějaký vzorečky nebo tak, co tam najdeme. Jo. Jsou prostě malé kleštičky, které se tam dají. Nebolí to, což se taky lidi bojí. Tak můžeme na to asi. Tak, sedni si tady nahoru. Sestřička tě stříkne do krku lidokain. Lidokain ti znecitlivý vlastně oblast krku. Je to dobrota? Štípe to. Tady říkají, že to chutná jak fernet. Už ne? No. Já myslím, že už dobrý. Můžeš teď cítit jakoby knedlík krku. Že prostě se... Ne, můžu polknout. Že se špatně poliká. To je přesně ono, protože ty sliny, které máš v puse, tak při tom vyšetření nesmíš polikat, protože by se mohl dechnout. Přesně, mám dělat. Necháš je vytýkat normálně na bok. Takže polož se tady na levý bok, dostaneš do pusy kroužek, aby se nám nekousnul do endoskopu. A to vyšetření se dělá tímhle s tím endoskopem. Kratší nemáš? Kratší by nám asi nestačil. Ne, celý se to zasouvat úplně vždycky nemusí. Ten konec různě zatáčí podle toho, jak ta trubice nebo ty části toho trávicího traktu, který vyšetříme, což bude jícen, žaludek a dvanáctník nebo plus dvanáctníků. Vlastně díky tomu se můžeme různě jako dostat do těch zákrut. Tak jde? Můžeme, mezi sebe. Já to tady takto ještě lehce uvážím. Jedno z nejnepříjemnějších míst je právě tady v tom místě, kde se oddělují dýchací cesty a vlastně hltan přechází do jícnu, tak tam my musíme jít tou správnou cestou, aby jsme se dostali do dýchacích cest. Tak začneme. Aha.
Tak jo, jazyk úplně volně, začátek je nepříjemný, tak. Tak, ruce se snažit mít na břiše, tak vcházíme do otvoru. Tak, takže jazyk, tak, epiglotis, takhle jsou hlasivky, když řekneš A, tak, to s tebou. Tak, tady je to právě nepříjemný, to nejvíc dráždivý. Tak, teď jsme vícnu. Už nic nepolikat, jo? Jo, přesně tak. A snažit se pomalinku dýchat. Vícnu, nejčastější nějaká patologie, která může být, nějaké špatné věci, tak je na koncícnu. Tak, tady to je přechod vícnu a žaludku. Vstupujeme do žaludku. Tak, snažit se, pokud to jde, nevyřínovat ten vzduch. Tady teď jsme na konci žaludku. Teď to může trošku zatlačit. Já se musím dostat to, co tam teď je vidět, to žluté rané, tak to je žluté 12. Všechno nechat vytýkat opravdu, nebát se to, že... Tak, tohle to je vlastně duodenum 12, kam se dostaneme nejdál, tam se může vyskytnout celiakie, nebo můžou být známky celiakie, což znamená intolerance lepků. Už budeme jenom vytahovat a stoupneme to, zatím tam nebylo vidět nic špatného, ale ještě to doprovíme. Poslední věc, teď se opravdu snažit nevyřívat ten vzduch, koukneme na část žaludku, která není vidět při tom vyšetření, když jdeme dolů, což je ten vršek žaludku, který se napoje na jícen, která se na to musí maličko rozpouknout. Tady jediný, co je taky jako podráždění toho místa, který přechází vlastně nahoře, tady je endoskop, který jde z jícnu, černá hadice, a tohle to může i při tom, jak si měl dálový pohyb, jak se sliznice může podráždit. Tady koukáme směrem do jícnu. Ten výskyt těch řadů nejčastěji tady na konci žaludku, a na angulární řase. Tak, angulární řase je poslední věc, kterou musíme vědět, což je část žaludku, kde se ten žaludek pohybá, sejeme vzduch. Jediné, co tady je trošičku podrážděný, tady je to vidět. Tohle je místo, kde je možný, jestli někdy pálí žáha nebo tak, že se můžou vracet trošku šťávy směrem do jícnu. Tady je tenhle. Tak, a je to. Tak, to tak jaký jsou pocity? Taková nádhera. Fuj, tady co? Ty vole. Ta
jako pořád jsme kamarádi, ale už tam bude vždycky takový mráček. To byl teda zážitek, no. Jseš trošku dávivej typ. Ty mi jako. Řekni, no právě. No, já, já si myslím, že u mladých lidí někdy bývá, že ty lidi jsou víc dáviví. Tebe osobně to bylo jako... Asi strašný, no, ne? Dávil si trochu víc, než běžně lidi. Já. Potenciální problém, nic se neviděl. Vřad se netvoří. Ne, to ne. Akorát jako, co bych fakt jako doporučil prostě ty režimní opatření při tom gastroezofagálním refluxu, což znamená, že se dostávají ty šťávy z jícnu do žaludku. Tolik se nepřežírat, víc vody. Častěji menší porce jídel, nejíst nějaký jako hodně kořeněný jídla, hodně dráždivý jídla, kouření hodně to dělá taky. Větší množství alkoholu, větší množství sycených nápojů a nějakého černého kafe. Nejíst těsně předtím, než spát. Jo, taky důležitý. Prosím vás, nebolí to, v tom břiše to nebolí téměř vůbec, možná jsou to nějaký divný pocity, v žaludku to jo, možná, že je horší cesta tím jícnem, ale jako opravdu to není bolestivý vyšetření. Vydržel jsi to. Tak jo, super. Tak ti moc děkuju za příjemné vyšetření. Není za co. Uvidíme se nad mým hřetním věncem. Jo, tak jo. Co bude lepší. Díky, měj se pěkně, čau. Čau. Tak mám za svou gastroskopii, ukázalo se, že jsem hrozná dávivá fňukna a nebojte, vy budete určitě lepší. Když nebudete, tak vás doktor něčím zmastí. No jaký nás čeká další vyšetření, tak otvoruje celá řada. Nechte se překvapit a good luck u vaší gastroskopie. Zdar, tak to byl jeden z otvorů, jestli chcete vidět další, tak klepněte na tohle nebo na tohle a mrskněte tam odběr, ať vám chodí notifikace na nový videa a napište mi něco do komentářů, ať můžeme podebatit.